Přátelé, tak já jsem hledala kocourka Blumbalka. Říkám, to je divný, kde ten kluk je. Nebyl na svých standardních místečkách a vykoukl tady z pelíšku krásný kocourek. Nádherný brumbíček, který pochází vlastně a byl nalezený za vraty útulku v papírové krabici. Byl zubožený, chudinka, vysokánská ledvinové hodnoty, krevní bakterie. Takže anemický. A my jsme tušili, že to tam bude, protože on byl plný vnějších vnitřních parazitů. Ta krabice byla prokakaná, pročuraná. Bylo to velký a s kocourkem vážný, ale dospěli jsme až k tomu, že bydlí v útulkové kuchyni, sledujeme jeho zdravíčko. Teď jsme měli takový mini zánět močového měchýře. Je to úžasný kočičí kluk, krásný chlapáček, nádherný kocourek, zrzavý dědeček. Takže my mu přejeme hodně štěstíčka, on je úžasný v tom pelíšku. Jo? Takže já jsem ho tam zaevidovala poprvé. Teďka jsem ho vzbudila, ale nevadí, protože on si tam určitě zaleze zpátky. Tak ta teta je, viď? Teta tě vyláká ven a přestane potom natáčet videjko. Takže mějte se, pac a pusu, nashledanou. Ozveme se zase, je to takový tygřisko.